Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude taková recenze a svočená paletku od Freedom, kterou já jsem chtěla hrozně vyzkoušet nějakou, protože jsem slyšela, že tady ta nová značka přišla do drogerie Teta, takže jsem se tam hned běžela podívat a něco jsem si teda vybrala. Vybrala jsem si teda tady tuhletu paletku, vypadá fakt moc pěkně a tohle je teda verze Pro 12 Audacious 3? Nevím, prostě Pro 12 Audacious se tam píše, já vám to pak napíšu, určitě to bude v názvu videa. Nevím, má to divný název, no, nevadí. Takže tuhle paletku teda seženete v drogerii Teta, jak jsem říkala. Myslím, že mají i svoje stránky, tahleta značka. Já vlastně nevím vůbec, kde se ta značka vzala. Já jsem o tom nějak si zapomněla něco úplně přečíst. Něco mi říká, že má něco společného s Makeup Revolution, ale nejsem si jistá, jo? Tak mi napište do komentářů, nebo já si to spíš najdu do té doby, než to vydám video. Tak asi nevím, jestli to je něco společného, nevím, ale ty stíny jsou fakt perfektní. Jsou to takové neutrální barvičky, takový zemitý, pak jsou tady takový do růžova. Nevím, jestli tohle to není náhodou taková ta další napodobenina té Urban Decay paletky Naked 3, myslím. Taková ta do fialova víc. Mě to tak jako připomíná. Myslím, že to je tady na tu paletku něco. Ale ta paletka je naprosto nádherná. Ty odstíny se mi líbily, protože vím, že jsou tam nějaký tmavý, který můžu do záhybu oka. Něco, co můžu dát přes celý víčko. Je tady i světla na rozjasnění. Jsou tam teda tři matné stíny. Matný je tenhle. Takže je fajn, je vlastně použít tady tyhle ty barvičky, jsou zrovna superový takový do záhybu oka, protože jako asi by se mi úplně nelíbilo, kdybych měla v záhybu oka něco hrozně třpitivýho nebo tak něco. To jsem zkoušela právě i tady si dát do záhybu oka něco takovýhleho a nevypadalo to dobře. Prostě nejčastěji teďka používám, no vlastně asi jako jedinou používám do záhybu tady tuhle tu matnou, takovou fialkovou, je taková studená a ta právě udělá takový ten krásný přechod mezi všema těmahle barvičkama. Ke všem se hodí, kromě možná tady tyhlety, tu jsem teda ještě jedinou neskoušela a ani jsem si ji nesvočila, takže se na ní těším teda teďka. Stíny jsou krásně pigmentovaný, krásně se blendějí. Trošičku teda opadávají pod oko, když je nanášíte, ale to je jasný, protože jsou takový extrémně máslovitý. Což se mi ale líbí, jako když už máte hodně pigmentované stíny, tak musíte počítat s tím, že trošku opadávat budou, jo. To tak prostě je, ale to mi vůbec nevadí, prostě dávám si větší pozor, spíš ty barvičky na to oko ťupkám, než bych dělala takový jako ty tahy. Třeba tahle ta zrovna neopadává, to je dobrá, ale takový ty třpitivější, tak na ty bacha. Ty třpitivý mám ráda nanáším teda prstem, protože z nich dostanu tu největší intenzitu a vlastně dám kam potřebuju. Dneska jsem teda taky nalíčena z tohle paletku, abyste tak nějak viděli, co z toho můžete vytvořit, takový prostě přirozený líčení. A já jsem s ní teda hrozně spokojená, fakt je úžasně pigmentovaná, to se mi právě líbí i ta volba barev je dobrá, líbí se mi, že jsou tam teda ty matné barvičky mezi tím, takže já myslím, že sestavení paletky se jim moc povedlo, to vychytali fakt dobře, takže takhle pěkný obal, taky pěkný, působí to tak jako bytelně, vypadá pevně, možná časem jako jo, to zavírání vezme za svý, jo, ale to asi u všech těch paletek jako paletka stála 200, takže nemůžete chtít úplně zázraky, ale za ty 200 fakt stojí každou tu korunu, co jsem do ní dala, takže bezvadný. Tak, můžeme jít teda na svoče. Začnu teda první řadou a jako první je tady jeden krásný krémový stín. Není bílý, on takhle působí bílý, ale není bílý, je takový fakt krémový. Je teda matný, jak už jsem říkala, a na prstě vidíte, že pigmentovaný je. Dokáže docela i rozjasnit, já nevím, takhle to asi neuvidíte, ono se tak nějak dneska svítí, takže jsem taková divně flekatá, nevím proč. Asi proto. Jako on není jako úplně extra pigmentovaný, já nevím, takhle to neuvidíte, on je jako, já ho tam vidím, jo, ale vidět to není, no, ale jo, tady trošku.
Mám ho teda ve vnitřním koutku oka a pod obočím. Rozjasním pěkně právě docela, tak jako úplně decentně, super. Další stín je tady takovej nádherný růžovoučkej, perleťovej, ten je úplně můj nejoblíbenější z téhle paletky, ten je prostě nádherný. Kvůli tomu jsem si ho asi vybrala, protože ten stín je vážně nádherný a takovej stín jsem dlouho chtěla. Vidíte, jak krásný. Všechny jsou takový metalický, mi přijdou ty stíny, ale krásně pigmentovaný. Vidíte, to se strašně krásně leskne, jsou takový fakt máslovitý, to je nádhera. Vidíte, takové krásně růžovoučky a teď se takhle krásně leskne, to je prostě bomba. Dále tu taková víc hnědavo-růžová, taková víc matnější, než je ta vedle. Ale není úplně matná, je taková, já nevím, no, taková tmavší růžová, než je tady tohleto, nevím, jak bych tu barvu popsala. Ale ta taky na výčku vypadá moc hezky. Je taková, no, tady ta působí víc do oranžové, ještě takhle svočnutá, vidíte, je víc taková oranžová a nenaleskne se tolik. Ale vidíte, zase je pigmentovaná, je krásně. Pak tu máme matnou další a ta je taková růžovo-fialová, zase o trošku tmavší než je tahle, ale tahle je víc do fialová než do růžová. Taky se hodí docela do zahybu oka, ale ne úplně, já ho nepoužívám úplně do zahybu oka, ale používám ho spíš až na takovýto závěrečný doblendění, když nanesu ten tmavý stín, tak abych ho trošku ještě zjemnila. Takže to nanáším přesto, takhle to používám. To je taková matná, zase taková studená. Vidíte, taky krásně pigmentovaná, ale taky, jo, tak on mě právě takhle působí hrozně světlounce, ale taky by se hodila do toho záhybu asi, jo, ta je superová, krásně matná, vidíte, oproti těmhle, rozhodně matná je. Jdeme teda na druhou řadu a tady už jsou takový ty tmavší barvičky, už se to stupňuje trošičku a začnu tady touhletou, to je nádherně taková fialová, třpitivá, zase taková perleťová fialová. S kapkou růžový zase. Všechno tady je tak jako v těch tónech růžový, vidíte, to je pigmentovaný jako blázen, to jsem fakt do toho jen takhle chci šáhla. Ježišmarja. To je nádhera. Krásná barvička zase i přes celý víčko, i do zahybu. No, do zahybu, už je moc třpitivá, ale na celý víčko je nádherná prostě, to je krása. No. A můj stín, na který jsem se tak těšila strašně a už se těším, až ho i vyzkouším na víčku, protože to jsem ještě nějak nestihla. Je to tady tahle ta krásná měděná, tam teda žádná růžová není, je si jediný stín, ve kterým nehraje roli žádná je kapka růžový ani. Je to fakt prostě taková ta klasická měděná, hnědo-oranžová klasika a já se těším, až to svočnu. To je bomba! To je prostě, ježiš, tak to je nádherná barva prostě. To je nádhera prostě, co o tom víc říct. Dále ten můj nejpoužívanější stín z téhle paletky a to je teda ta blendící moje do záhybu, taková ta fialová. Je zase tmavší než tady tahle, ta, vidíte, že ho hodně tady je víc růžový a tady je víc fialový zase. Je to takový hodně studeňoučký ta barvička, ale je fakt krásná a do zahybu je perfektní. Takhle. No a poslední z téhle řady je taková do hnědá víc. Taková hnědofialová a tu mám teda teďka přes celý víčko. Je strašně krásná, dneska jsem zkoušela teda poprvé a bomba. Jako je všechno v téhle palece, je to prostě bomba. Tak, to je nádhera. Ono na tom víčku nepůsobí tak tmavě, ale takhle jakože je taková tmavá hnědá, ale strašně hezká. A je tady poslední řada a to jsou ty nejtmavší barvičky, které já používám výhradně do záhybu oka, nebo spíš do vnějšího koutku, tak? Ne do záhybu, do vnějšího koutku oka. Jako mám dneska tady. A jako první je tady zase taková hnědá. Tady jsou takový hnědavý odstíny, pak do šedá, do fialova. Jo, vidíte, že to je takhle dotmava.
Tohle je vyloženě taková fakt hnědá. A to je taková. To je nádherná. Taková čokoládová. Hrozně hezká. Další hnědá v pořadí je taková studenější než je tahle. A tmavší bych tak i řekla. Tahle je víc taková došedá a je víc taková metalická. Ježiš, ta vypadá hrozně hezky. Pak je to taková šedá a ta je taková lehce matná. Tu ještě taky občas použijem do záhybu. Ta je taková, vidíte, že se tak neleskne jako ty ostatní, takže ta patří ještě víc k takovým těm matnějším barvičkám. A ta se dá úplně v pohodě použít taky do záhybu oka, ale fakt jenom trošičku, protože je hodně, hodně pigmentovaná. Takže spíš takový na ty kouřový líčení, vidíte, ta se leskne jen tak lehce, ne jak tady ty. A je taková fakt studená šedá. No a poslední barvička, a to já používám taky strašně často, snad po každý. Já ho používám teda do vnějšího koutku oka. Dneska ho taky mám. Ta je taková tmavě fialovo-hnědá. Hodně, hodně pigmentovaná. Ona je taková, ona působí, že je takhle černá. A teď je fialová. To je prostě taková ta krásná barvička, která mění vzhled. A když je na té ruce, vypadá ještě líp. Jak hází ty odlesky takhle, tmavě, no spíš hnědá, tmavě hnědá a fialová, hnědá, fialová. Strašně hezký, právě mi se takhle hrozně líbí, jak ty barvičky mění barvy. Ale to je strašně hezký. No a tohle teda byla celá paletka od Freedom. Hodnotím ji víc než kladně, jsem se do ní teďka úplně zamilovala, používám ji každý den. To jsou prostě barvičky, které mně se strašně líbí, jsou na denní nošení, jsou krásně třpitivý, takový ženský, dodají šmrnc tomu oku, vydrží to celý den na oku, neopadávají nějak během dne, to ne. Právě, že drží pěkně, nerozmazávají se, ta paletka je fakt nádherná a doporučuju. Takže se pro ní určitě stavte do drogerky, protože je fakt skvělá. Je teda hodně, hodně podobná stínům od Makeup Revolution, já nevím teda, jestli jsou spolu nějak spolčený, nebo tak nějak tady ty značky, ale ty stíny mi hodně, hodně připomínají Makeup Revolution a Makeup Revolution víte, že já miluju paletky, takže tahle je taky bezvadná, i když je to jiná značka nebo stejná, já nevím, fakt ne, ale doporučuju, určitě se na ní běžte mrknout, zkusit si ji svočnout třeba v drogerce a za ty 200 stojí úplně každou korunu, takže doporučuju. Tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. Zase je takový kosmetický, nevím, už jsem dlouho nedělala žádný svoči na paletku nebo něco takového, takže už něco mělo být. No a my teďka nově s Tomem jsme si založili vlogovací kanál, takže nás tam můžete teďka nově sledovat, vlogy budou už jenom tam, nebudou je předávat semka, aby jsme to měli trošku rozdělený, protože teďka točíme těch vlogů nějak už víc, jak jsme spolu teďka. Takže se vyplatí mít další kanál, celkově jenom na vlogování. Jmenujeme se tam teda jako vlogy T, takový to and L. Dávám to do popisku videa, abyste měli odkaz, když tak nás můžete sledovat, koho baví vlogy. A já se teda těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj! Fuj. Bomba. Sexy. Bomba. Sexy. Akutně potřebuji ostříhat.
day will fall and I'll meet me. Celá písnička.